pořádku? Ano, jsem. Vůbec nechápu, ale jak se to mohlo stát. Byl to dobrý muž. Holmesy? Vůbec ne. Rád vás vidím. Já vás také. Jaká je vaše teorie? No, podle dopisu, co vám přišel, by ta vražda mohla být politicky laděná. To si nemyslím. Ve Scotland Yardu jsou tupci. Myslím, že to byla nějaká náhoda nebo afekt. Když ho přejde přes to zavradlí. Pane Holmesy, mám pro vás informaci. Mohlo by vás to zajímat. Zajímavé. Víte, těžko se mi o tom mluví, ale myslím, že paní měla milence. Sherlocku, pořád jste mi neřekl vaši teorii. Já si myslím, že služka to být nemohla, protože ho milovala. Manželka by to mohla být, podle mě, protože měla milence a psala si s ním dopisy. A Olda, ten je dost agresivní a navíc je to ten milenec, takže by to mohlo být Oldu. Jak to opravdu bylo? Byla to sebeobrana. Řekl mi, že jí mám dát pokoj. Řekl jsem mu, že není jeho majetek. Ohnal se po mně. Já jsem chtěl, aby byla jenom bezpečí, tak jsem zareagoval. A věděla o tom? Ne. Advice.